Vypadá jak nějaký rozbitej. Jak to jasně vyspělovaný Elden Ring? No, ono to bylo primárně kvůli tomu, že prostě legit tomu dávali 14-16 hodin denně. A byli prostě schopní projít tu hru třeba 3x, zatímco já jsem ji dohrával jednou prostě. Tohle je divný, kde jsou pečeti. Jak to, že já nevidím ani jednu z nich, ale jakože ani jednu. To je zvláštní. I think I see something. Jo, tak to mě teda zajímá, co Atre, kde? Já teda nevidím třeba vůbec nic normálně, ale jakože vůbec nic. Já to teda vylezu sem. Tak. Ne, nevidím, kámo, ani jednu. Tady je akorát tenhle ten divnej. Já už ji vidím, už ji vidím, už ji vidím. Tady je jedna. Yes. Skvělý, takže to je jedna, jo? Tak, já to zamrazím. Slezu dolů. Interesting. Takže by byla druhá tady za touhletou fontánou. No jasně, je tam. Aha. Tak tato byla kámo schovaná. Jo, a tak kdyby tak mohla být ta třetí, tyjo. Tady je ta socha draka, okolo byla jedna. Přemýšlej, Petře. Kam bys jí dal, tyjo? Tak nejvtipnější je to, jak to samozřejmě chat neví, že jo? Protože jak to ještě nikdo jako nehrál, tak nikdo ty runy nemá, že jo? Ale teda ty vole, tohle je... Schovaný jak... Já bych chtěl teorii, no já právě že člověče nemám ani tu teorii dokonce, protože... Ty bláho. Nic. Tak se vážně vylíznu teda taky. Jo, tady je gejzír, no jasně, takže to bude za ním. Jasně, ty píčo. Mrchy normálně schovaný, tyjo, ale mám jí. Další jablko? Tak a teď potřebujeme dvě. Jo. Nádhera. Jdeme pryč odsud. Já mám jako příběh namířeno. Teďko do toho dolů s tím, že já chci projít ten jeden side quest, kdybychom měli... Já to člověče možná tyhle přečtu, ne? Ten quest. Jak on to bylo přesně. Máme projít těžební zařízení na ostrově. No, ale to tady je ohromný. Tady je tolik věcí všude. Krása.
Sigrid na NG Plus taky je ještě těžší než normálně. No ona dává IKáčka, ne, pokud vím. To si bohužel pamatuju, no. To bylo strašný. Děkuji, Nagov to bylo... Nagov byla Sigrid jako vážně strašná. Tohle ono, já už to mám. Počkej, já jsem nerozbil ten třetí hák a já ho vážně musím rozbít? Tak já se tam třeba ještě asi vrátím tím pádem. Aha. Ahoj, chlapi. Before visiting Durlin, very wise. He can be a lot. Thanks for grabbing that for us. One of the mining rigs is here. See the smoke above us? That's where we're headed. Let's see if we can't shut it down. Wow. There's a lot to explore here. Kind of nice to be out of Pittsburgh for a bit, huh? Tak. Poison from above. A minus mopka. Tak já mám to skazování, je taková bomba, ty jo. Vole. Nightmare? Really? Ty vole. Nesnáším vás normálně. Tak je nesnáším. Budeme toto fungovat, nebo ne? Jo, takže to funguje zase jako vidnička. Nádherná práce. Ty kráso. Likely chock a block with materials that could help us. Vidím runičku tamhle schovanou, jo? Tak. Tady je zase kámen, já jsem mu zase mysnul. Pytle, kámo, už ale fakt. Ta hudba v pozadí je taky skvělá. No, ona, kámo, podle mě naprosto krásně doplňuje tu atmosféru. Aha. Oh. Mhm, takže to je jedna runa. Slyšte se Mavrana? Pojď hajzle. Už mám zabitý tři. To určitě zvládneme. Zvládneme, jakoby dneska najít všechny. No, tohle je spíš do kombatu, že jo? To jsme nějak použít předtím, no.
No, takže já potřebuji vylíst nahoru, co to sundat. To kde bude stream do 10? Gameplayový. Krásná práce. Tak to je další roh. Nádhera. Tak a jak funguje tohleto schválně? A... Jasně. The dwarves agreed to the deal with Asgard. Why do they blame you? I talked them into their own exploitation. They need their choice. Work or die is not a choice. I only made it seem so. Brother, before we leave, perhaps it might serve us to check the rig and see if it spat anything up. Ah, děkuji, Mimere, ty jsi takový chytrý. Chytrý pán, děkuji. What you just picked up there is pure Spartalfheim ore. It won't be of use in the rig anymore, but perhaps our Huldra brothers can craft something from it. Nádhera. Používá se k výrobě nejlepší zbroje z nejdávé líru. Co máš za nastavení? Já mám nastavený režim výkon FPS. Myslím. Jako upřímně jsem s někam vlastně nic nedělal, tyhle. To je takový ten úplný základ, který by tam měl být. Ty vole. No tak jo, tak vyrazíme asi dál, ne? How did these rigs come to be? I had them built to harvest ore for armaments. Essentially harnessing resources that would otherwise go to the dwarves. You think shutting these things down will help the dwarves become independent? Huh? Don't know, but I have to try something. Pytle, ty vole, to je smrt. Prostě ty dolky rozmazávají hru, aby byly čitelnější. A to je podle mě třeba úplně jakoby perfektní mechanika. There's another mining rig on this island, brother. Smell that smoke. Why would the dwarves agree to work for the Aesir in the first place? That's the heart of it, eh? You lied to them. I lied. If the dwarves didn't like working for Asgard, couldn't they just quit? And do what? Their newly built forges poisoned the soil of Svartalfheim. Unable to grow their own food, they had to buy it from Asgard. Nice. If they stopped working, they'd be taking food out of their own mouths. Oh, that's clever. And awful. Počkej. Je to Assassin's Creed style? Vážně? Zajedlo bude nějaký fight, Petře. Prosím tě, kámo, doslova, ta hra vychází zítra. Jak mám do píči vědět, kdy bude nějaký fight? To bylo krásný pary, tohleto. No. Wow. In Yggdrasil seat to Muspelheim. Think it might lead to that combat arena we visited years ago? What makes you say that? Ježiš, ne. Going through Surtur's gauntlet. Ne. It was fun. It was ne. Training. You didn't have fun? Já tam nechci jít znova. Well, anyway, we should look for the other half of the seed. Once it's whole again, we can see where it leads. Do prda. Nesnáším Muspelheim. Dvakrát jsem ho prošel a dvakrát jsem u toho brečela děvka. A teď budu procházet po třetí. Pytle, kámo. Mm.
No kam teďko dál, ty jo? A tady je nějaký mechanismus. Jasně, takže ještě kousek. Great. Now we can make it across. Krása. Má to full damage? Nemá, ta hra by měla být dělaná tak, au. Ah, do pytle. Ta hra by měla být dělaná tak, aby když si jakoby spadnul, tak by si neměl spadnout nějak moc daleko. A voda, to je to samý. Ty bys jakoby neměl dostat do situace, aby si to řešil. Jo, boss fight, jo, vážně? No. Bergstra. On spavne malý brebet, jo. Celkem glory kill tohleto. Krásný ty vole. Krásný. Dá se cestovat bez lodi, můžeš cestovat těma vranama. Ale podle mě, tam totiž jde o to pochopit, že tohleta hra je hodně streamline. Ty de facto tam, kam by ses měl dostat, se dostaneš. A tam, kam by ses neměl dostat, se nedostaneš. Takže vlastně všechno má jakoby řekněme svoji ideální cestu. Tak. Krás. Oh. You okay, Mimir? To the blacksmiths of Svartalfheim, the creation of a weapon was a sacred thing. But Odin just wanted as many blades as he could get, as fast as he could get them. With every stolen resource and mediocre blade, the dwarves lost a bit of themselves. Tak to je 2 ze 3. Já bych to dokázal od toho odejít, musel bych to ten den dohrát. Hele, tak fráj, já to ale prostě beru tak, že jako jsem streamer a prostě streameři mají trošku jiný režim, chápeš? Je to tak, že jakoby existuje málo her, u kterých jsem se nebyl schopný odtrhnout mimo stream. Většinou to bývají nějaký roguelike. Takže. Dwarves survived because of you. Ah, you're not wrong there, brother. Odin would have wiped out every last dwarf in Svartalfheim. If he couldn't use their skills, no one could. Tam ten pták mě fakt štve, čověče. Jako vážně, že mě štve.
Já bych udělal rasistický vtip, ale nemůžu. Hele, kamo, dokud to nebude, Vojta má víc diváků, LOL, hey, prostě, tak je to asi v pohodě. Můžeš to potom dohrát na streamu, akorát to nebude first feel. No tam jde spíš o to, že... Něco třeba přijde, že v tomhle tom, tak jakoby YouTube let's playe jsou možná lepší pro nějaký lidi. Vy jste schopný si připravit tu hru před tím, než jdeš hrát. Na streamu to moc nejde. You speak of your deed with shame. Do you regret not allowing Odin to kill them? I don't... No. We never do seem to get rid of those things. Hmm? Tak jsem to zdá, no. Let's go. Takže, tady projdeme. Já nevím, že to jakoby přijde vám třeba lepší, jako že se někdo jakoby dohraje hru a pak to hraje znova na tom streamu. Ono asi strašně záleží hru od hry, co abych tipnul. Ale mě to dá, taky bere strašně moc času, no. Jo, takhle to musí být správně. To se dá projít? OK, tak prej asi ne. Jasně, Adame. Jedna, dva. O, krása, tyjo. Those barrels. I smell fuel. Bet a spark on your blades would cause quite a boom. O, vávrové barely v God of War. Do pytla. Krása. Ale Brejtne, dobrá otázka. Dá se PS4 verze upgradeu na PS5? Naprosto upřímně nevím. Ale to je dost dobrá otázka, jakoby myslíte, jak to bylo u 2.8, ne 2.18, nic takové nebylo, že jo? Přemýšlím. Má se přejít ze streamování na Twitch, na YouTube, když nebudu na kanálu videa? Ale zahradníku to je dobrá otázka. Já jsem třeba dneska dával jakoby první hodinku premiéry na YouTube a teda mám pocit, že lidi byli skutečně nadšený. Prostě dneska bych jakoby šel do toho, že bych byl aktivní na všech platformách a ne akorát na jedný. Protože naprosto upřímně, teďko půlka mých diváků, co je v chatu, tak je z YouTube prostě. Druhá půlka je z Twitche a ta třetí půlka je tady, protože nevědějí, jak funguje nic. Prostě. Jestli chceš za mě jako jednu jedinou radu, tak je, že bych rozhodně nešel all in do jedné platformy nikdy. To je málo. Surprised the dwarves didn't shut these rigs off themselves. One or two tried. The Einherjar made examples of them. They killed the dwarves? Can you have convinced them not to? Aye. Proč má tato hra lepší platforming než Assassin's Creed Valhalla? Prostě, jak je tohleto vůbec fucking možný, vole? Oh! Okay. Krása. Hele,
Ingo, já ti řeknu moji osobní radu. Já bych tuhle tu hru hrál na PS4 Pročku. A nebo na PS5. Určitě bych to nehrál na klasický PS4. Podle mě budeš mít dost jakoby špatný vizuální požitek. Ale třeba to testovali Indiáni, nevím, jo. Jako prostě je dost možný, že to třeba je úplně v pohodě hratelný. Ha, impressive. Kadlín, drtička bídáků, zde vybila hnízdo 20 kusů. Je to legenda, či sebechvála? What the fuck? Prostě nějaký týpek, který zabil 20 mobek a napsal si sem báseň o tom, jo. Ok, zajímavý. No kámo, upřímně, vůbec nevím, kam mám jít teďka. Asi zpátky. To je nějaká želva hezká. Nahoru pojď. Jo, teďka jsem nad tou platformou, ale... What the fuck? Jaký máš zatím názor na celou tu sérii, kdy jsi dohrál předchozí díly? No já bych zatím řekl, že God of War série je velmi underrated. Ne underrated herně, ale underrated příběhově. A podle mě se to táhne s tou sérií od začátku. Možná zkusíme jiný ten, jinou pozici? To je moc vysoko, ne, tohle? Aha, já se prostě odsuď pak... Jo, jasně, já to prostě projdu tudy. No, ale tohle to je pořád moc nízko. Takže já musím jít ještě níž, vole. Skočit, vole. Udělat svartu a mám bednu, vole. Já jsem tak dobrý hráč, ty vole, fakt. Neuvěřitelně normálně. Jaký je podle tebe nejlepší díl God of War? No zatím je to bez problému 2.18. I když teda to porovnání je dost jako neférový. Uvidíme po konci, no. Yes. Já se zkoušel musí na moderátory. Já chat nemoderuju. Jo, zpátky. Jo, taky se na PS4 máš akorát limitnutý FPS, takže možná na televizi to je potom hratelný úplně stejně. Dost možná. Aha, počkej, takže já nemůžu vyskákat tam nahoru? To je kravina, tady musí být někde nějaký split, který já jsem myslel. Tamhle je cesta nahoru. Tyjo, vždyť já ji odsud vidím. Tamhle je ta cesta. Jo, mám to. Mám to. Aha. What the fuck? Ty, jak já mám se znamená ztratil? Že bych měl možná špatně tohle, ale to se nedá zvednout nahoru. Ahoj, malé klé, děkuju. Nebo že by to třeba nějak šlo zvednout tohle? Hmm.
Kámo, já jsem tak dobrý hráč, já jsem tak dobrý hráč prostě, to je úplně neuvěřitelný. Já jsem doslova vymyslel problém a našel řešení. Jakože fakt... Holy shit, normálně. Jo. Ne. Takže toto je max, kde to může být, takže tohle by už mělo být správně. Neskutečný každá tě chce. No kámo, tebe se zdivil, ty vole. Potom, co jsem začal cvičit, tak můj Instagram vypadá jak ty vole za střední normálně. Tak. OK, dobře. Nádhera. What the fuck? Takovej stun lock, děláš si srandu normálně? Že? Chudáci vopky normálně. Tak, to je nějaká cesta? Podíváme se a vyrazíme. Tak, můžeme ještě vyskočit jako na zpátek? Počkej, děláš si stranu, takže ono to ještě pokračuje tam nahoru? Ta hadanka. Ty vole, to je šílený. Budu zkoušet i ten druhý štít, nebudu. To je, doslova to je prostě akorát blokovací štít. Tohle to je skill based a odměňuje ti to. A to je podle mě daleko zábavnější. It is done. If you could call some meager a task done. A wee drop out of the Asgardian occupational bucket. You must live with your deeds, but do not be troubled by them, brother. Oh? And why not? You were given an impossible problem. Do not blame yourself for failing to solve it. I'm sure the dwarves would feel differently. This doesn't fix things. No. But it is a start. That Svartalfheim slag we collected would be of considerable use in the hands of Brock or Sindri. Vidíte tam tu bariéru? To by se člověče měl dá prorazit nějak, tyjo, ale jak? Jak jsem já schopný se tam dostat odsud? Ha, když to vlezu ještě jednou zpátek, teda tohle to je zajímavý. Dejte ten řáb úplně nahoru, no on problém je v tom, že já nemůžu najít pozici, kde bych to chtěl udělat. Já jsem se vrátil zpátky. Jasně. Už to chápu. Já bych si ho dotěl z Gendukrata od Ghost of Sparta po Ragnarok. Hele, celkem jednoduše. A mně prostě přijde, že ten Kratův vývoj je úplně normální dospívání. Prostě forma dospívání. A ono to je...
Zajímavý v porovnání v tom, že já už taky jsem jako dospělý člověk, teda občas, tak cítím. A vidím ten jeho progres. A je to strašně příjemný vidět. Tak, počkej. Kde je ten jeřáb, vole? Neměl to náhodou odsud jít nějakým způsobem sundat? Moment. Nádhera, easy. Já jsem řekl, jak se ty dva osoby jako bratři ve zbrani. No tak to je jednoduchý, protože teď už mají proti sebe někoho horšího, než jsou oni dva. Přátelé. Izir. Je to legendární bedna. Bude tam něco absolutně legendárního nebo odpad? Wow, on tam je vážně útok, Renuvej. Ježiš, tak tohle je strašně dobrý, kámo. Zkusíme to. OK, je to úplně na píču, ale mám to. Takže, jakoby, v pohodě. Odpad, dá to, jakoby nevadí, stává se. No v každém případě, myslím, že můj čet se dneska ještě vyjde pokus, progres příběhu, ne? Takže vyrazíme po příběhu. Let's go. Tak. Tam je zemá, co najdeme dneska ještě. Back to Thor and Odin stories? Where were we? Not now. Ha! Ty ptáce se mají úplně všude, tyjo. Co tam máte ten gejzír? No tady problém je v tom, že já bych musel být mimo tu loď, já nemůžu teďko házet tu sekiru. To je tom stavu. Atreus, you are getting better. Faster. I'd even be better than you one day, huh? If you are not, I have failed. Oh. Tak to bylo krásný, tohle. We going to Durland? Hope he'll be happy we fixed those rakes. Tak já se ještě mu to zlato. A pokračujeme. This is the safety office? Well, the sign a hair's breadth away from a head injury up there certainly gives that impression. We're looking for Durlan? You have an appointment? No? Has anyone ever had an appointment here? Jo, to je tato frajer, ty vole. Here to collect on something, pal. Think, parading a severed head around on your hip is gonna scare me into somehow approving Estrid's accretion proposal, eh? We are looking for a prisoner of Odin's. He's being kept in a mine somewhere. Some friends of ours said that you could help. Where did you get? You chop her head off with that too, eh? She was my wife. Počkat. On pro ní... What, to je on?
Je... What the f... Proč má chobotnici? Proč jí říká Dieder? Failed. Faye is dead. Best of them all. One's left alive have to pay the price. I'm afraid I can't help you with your little prisoner situation. But he could have answers on how to stop Odin. And free Svartalfheim from the Aesir. Now, I'm not in the business of crossing the old father anymore. Wait, before you go. To je úplně geniální využití peta. What is it? A fine. Hygiene code violation for improper transport of a rotting head. Two demerits for speaking the old father's given name, and for fucking up my desk. A fine. Pay it at your leisure. Okay. Get out of my office. Hey there. So what about get out of my office? Don't you understand? You said her name was Diener? Oh, what the sure. Fuck? Thank you. I think. Kámo, to je fakt pet. Všech petů to dá normálně. Byl někdy Durlin zmíněný v předchozím díle? Jak je možný, že znal Faye? I beg your pardon? To je sakra hodně zvláštní, tohle. Hey, this isn't a fine. Že tam nebyl čete nikde zmíněný. Tak, pojďte, frajeři. Jump up! Great save, brother! To je takovej stun. Au. Tak já to teda zkoužil, teď je to jedna. Pak to je blíž, kundy. Watch your left. Co mi trefilo teďko? Já jsem to vážně odrazil na něj? Aha. Ty vole, to pytle, kámo, moje parírování. Moje skurvený parírování. Vážně? Vážně? Já se prostě musím fakt zlepšit, jakože výrazně zlepšit.
Behind you, Father! Do prdele, kámo. To dáš, Klaude, jasně, že to kámo dám. On to nám se chvilku trvá, cio. Ty to lokace je ohromná. Not everyone uses axes and arrows to fight. To je dobrý point. Dostan se k dolu za horou. Kdybychom dokázali toho Tyra najít ještě dneska, to by bylo úplně skvělý, tyjo. Tady jsou nějaké zavřené dveře. Jo, to je ta kancelář Durlinova, jasně. Děkuji ti, Rossi, děkuji. Děkuji, bratře. Vnitřnosti. Kde je v této mytologie bůh války? No, bůh války v norské mytologii tak je Tyr. A já jsem tady jakoby tak nějak navíc v tomhle tom světě. Co to je za zvuk? Co to Atreus našel? Nějakou bránu? Ty, jak já mám na tu hru se dá pořád naprosto krásně koukat. Já jdu udělat jednu věc, dostat chtěl bych dělat na expy, ne? Myslím, že už mám takových expů, že bychom tam mohli narvat ty do 50 různých věcí, tak se vám pojďme podívat. Atreus, s tím začneme, jo. Jo, a tak Atreus má teda málo XP, dobře. Třeba čepela. Útoky zblízka proti zmrazeným nepřátelům působí víc poškození. Jo, kámo, přitažení. To je takový to R1 a prostě ty vole se přitáhneš k enemákovi, to je úplně perfektní. Tak tohoto chceme určitě. No a pak je tady ty vole mraky věcí. Navíc. Ano, lásko? Mirka vás pozdravuje. Mirka mě chtěla udělat jídlo, ale já hraju hry. A co jsem dělal? Jo, upgrade, jasně. Hadí smyčka. Jakože odhodíš enemáka do ostatních enemáků. Tak, technika. Permafrost. Jo, to je to nabíjení frostu, to je perfektní, to se chci vzít. Mrazivý zestup. Jo, to je úder navíc. No kámo, zase jakoby tak moc věcí tu není. OK. Takže zatím máme jakoby tak nějak všechno, co bych z toho do toho asi chtěl. Dáš se nějak vylepšit ty runové útoky? Jo. Funguje to, koukám, úplně stejně. A když teďko dám... A třeba tuhletu kroužkovou bouři. Tak prostě stojí akorát XP. Fajn, let's go. Easy. Já, yeah, sorry, on to je přesto. This thing looks like it can take us up the mountain. Maybe we'll be able to see a mine up there. Quite like a dwarven train, right? Vojta mi dal ban, protože jsem mu řekl, že vypadá jako ty. To je naprosto v pořádku, protože obcházíš ostatní streamery.
We can take that thing up the mountain when you're ready, brother. Tak. Děkuji, Hypo, děkuji, děkuji, Hypo. Já možná půjdu tohle pustit alerty za chvilku. Ale jich tady dá fakt spoustu za sebou. Havran? Havran, kde? Tady žádný Havran není, kde? To není Havran. To je nějaký náhodný, to je nějaký náhodný pták. Oh shit, co to sakra má být, tyjo? Okay. Heimdall. There's a name I don't miss hearing. No one said it until you did, just now. Darling, he didn't need to say it, brother. It was written all over his face. Well, burned, I should say. Into his head. He burned that into Derlin's head? Failed rebellions tend to warrant swift and enduring retribution. He is a captain of Odin. Aye, and the bearer of Gjallarhorn. True believer, that one. There are few things so dangerous in a man as lack of doubt. Seems like we're here. Okay. Come on. This way. I can see another train. Let's look for a way to get over there. Kámo, to si děláš, prdele, vidíte to? Tak to mě, kámo, fakt poser, do prdele. Ano, hlavně nejhorší na tom je to, že to pravděpodobně všechno je dostupný. Ty krávo. Hoď se kero dolů. OK. Čas na fotku. Jak se kámo fotí na PlayStationu? Ne. Takhle? Pořídí k snímek obrazovky. Klik. Sekera minus, ty vole, yes. You know, Maria, čau, děkuji, děkuji. Seemed like Odin really didn't want us to find him. Once Tyr's free and can be god of war again, Odin won't have time to worry about us. If that is his war to fight, he may have it. Really? Okay. Prolítá takhle, jo. O trochu vejš. Dobře. GG. Let's go. Máme ho. Já to dám pustit alerty konečky teďko všechny, protože teď se nevypráví příběh. Já se omlouvám. Teďko je bude celkem hodně za sebou. Děkuji vám všem za podporu tohoto streamu. Včetně dneska mých plebů. Ano, řekl jsem to. O, co to je za srdce? Pečeti, další. Tamhle jedna. Let's go. Think we need some special equipment to use this. I don't think this is working, brother. Maybe we should come back. Díky za úžasný content, který děláš. Vždycky mě dokáže pobavit a zlepšit den. Takže tady jsou nějakým způsobem zavřený tyhle ty runy, to je interesting. A? To se vezmu. Deactivated, but yes. Likely one belonging to Barry, the dwarf, builder of the Great Hall, Lua. Hello, admirále.
Tak, projdeme to. Kámo, co to je za zvíře? Whoa, is that a Trekkie? What happened here? Use caution. I think it's dead. Yep, definitely dead. Hey, I wonder if... Do prdele. Teďko čekám nějaký. Zdravím, pane, na tohle jsem se velmi těšil. Čekám nějaký strašlivý pain teďka. Já nechám dojet ty arty a pak to... Pak to... Au. Pak to pustím. No. Ty píčo! Ono to má delayed attack, jo? Au. Oh shit. To prdele. Ty krábo, tak toto to není vůbec žádná prdel. Ono jak to má ten delayed attack. Tak tohle teda odrazí, to není žádná sranda, ty jo. Nevadí. Oh shit, lost. Wow. Čete, konečně jsme našli roadblock, konečně. Konečně. Teď by si hodil ten rage, to by se hodil, no. What the fuck? Ty děláš si prdel. Do pytle, kámo, tak tohle je úplně šílený. Let's go, pojďme, tohle to zvládneme, jdem. Konečně nějaká challenge, konečně. Konečně, pojď. Jasně. Kámo, to je nejlepší kombat v dějinách, tohleto. To prdele, tyjo. Toto to je tak dobrý. Do píči. To pytle, ten debilní ocas, tyjo. Jo.
třetí, jo. Ty krávo, to je tak strašně dobře nadizajnovaný tohleto. Do prdele, ty vole. Pojď. Já jsem to úplně pojebal. Tam mám životy, jo? Wow. Ty, kámo, to je úplně šílený. To je úplně šílený dobrý tohleto. Já se prostě tady se naučím parírování konečně. Na té mobce. Pojď. Aha. Ono to má vážný delay, ten útok vyjebanej. Prostě to má delay. Nebo to je náhodou někde kámen, ten není. Ty píčo, použij čepele? A to je podle mě zbytečný, tady. Tady je to podle mě úplně zbytečný. What the fuck, co to bylo za útok? Aha. Ty vole. Já jsem to úplně pojebal. Jedna? Jenom jedna, jo. O, oh, ty krása, to je fakt strašně dobrý, jo. Má skoro stegra. Jo, přesně tak, ty vole. Ne, já se tady prostě potřebuji naučit to hrát. Já tady nebudu používat žádný věci navíc. Prostě nějaký rozbok jste prostě přijít musel a tohle to je ono. Jedna. Jedna.
Dva. To pytle. To pytle. Já jsem čurák. Jsem udělal jednu chybu, no. Let's go! No! Ready! Together! Nice. Ty krávo. Jako? That one was tough. Stay on your guard. There could be others around. Teďko se představte, kdybych to hrál s tím normálním šítem. Já bych prostě musel stát jako úplný čurák, blokovat a dávat mi ten nuda. Tohle to je ten kumpa, taky má vejít prostě. No, ty kráso. Tohle byl tak strašně dobrý design toho bose, ty vole. To prostě nemám slov k tomu. Tak a máme nový útok, runovej. Zkusíme ho. Takže. Jo, takhle to vyhodí vyhodí do povětří. Krásný. Děkuju sám, děkuju. A jako zase je to celčí, protože když tam máš ten druhý štít, tak aspoň pro lidi, kteří nejsou tak dobrý hráči, tak jsi schopný si problokovat cestu k vítězství, no. Je jako pravda, že 2.18 byla v tom fakt strašně těžká i normál. Pod normální hráčem.